Spolupracovali Daniela Bartáková, Zuzana Skalická, Blanka Zdechincová, Roman Hájek, Marek Pavlovský, Libor Tež, Viktor Vrabec, Barbora Římská, Oldřiška Podhorcová, Zbyněk Pytl a Tibor Podhorec. České znění připravila společnost BR. Vyrobila premiéra TVAS 1996. Já jsem nevěděla, že umíš tak jezdit. Říká se rajtovat. Puského, to si pamatuj, nesmíš nechat bez... Jo, mít tak sourozence, který zařídí a urovná snad úplně všechno. Jednoho takového má Jan Hrušínský ve filmu Brácha za všechny peníze. Režiséra Stanislava Strnada. Já jsem Pavelka, posíláme soudruh minister. Cože? Jak by se vám líbilo jméno? Spanila. Nebo byste tímhletím všem říct, aby mi už neříkali prcku? Proč si myslíš, že žiju na ulici? No ale nežiješ? Jo. Kdo vraždí bezdomovce? Stopy vedou ke skupině tuláků. Potíž je ale v tom, že po nich jde krásná novinářka. Chcete-li se pobavit i bát, nezapomeňte se dívat na americkou akční komedii Vypadni z mé ulice. V novinách odhalí mě. Přeci se ti říkala, aby si s těma lidma nemluvil. Neviděl jsi Davida? Musím s ním mluvit. Kdo si myslíte, že jste? Nějaký bůh, který rozhoduje o tom, kdo bude žít a kdo umře kvůli pravidlům? Machinace se strojí. Jak dlouho jste v kriminále? Ale to je nájemní smlouva, majitele mě nějaký doktor Cárné. Já nejsem jako ty. Ubohý pan Kufal zdoluje osledu, který mu do vínku moc dobrého nenadělil. Nenechte si ujít skvělého Luďka Munzara ve druhé části českého filmu natočeného podle románu Hanze Falady. V životě jenom jedno, že se nechal Amelem zavřít pro poctivost. Žádnou zjistit.